Dámy a pánové, děkuji vám za obsáhlou debatu v Událostech, komentářích. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Dobrou noc. Děkujeme. Senátoři zřejmě vrátí do sněmovny návrh na zvýšení důchodů o dodatečných 300 korun a na zavedení příspěvku za vychované dítě. To byl pan Radim Fiala, který odcházel ze studia. Sociální výbor doporučil úpravy předčasného odchodu do penze.